Ale z mojej strany to bylo takové, že samozřejmě los nebyl podle oka příznivý, ale viděl jsem sám, že když budu dobře servírovat a myslím si, že tohle hráče je lepší dostat v prvním kole, kdy takový rozehraný, nové podmínky po té Paříži, úplně tady rozdílné míče kurty. Takže pro mě byla výhoda, že jsem ho dostal hned v prvním kole, než někdy potom rozjetého v semi. Takže já jsem za to rád, že to bylo v prvním kole a že samozřejmě výkon můj byl dneska solidní a jsem rád, že jsem navázal zpátky nějaké ty výkony, co to přešlo ze dne. Samozřejmě cesta ještě dlouhá, zápasy budou opravdu těžké. Myslím si, že teď druhé kolo bude taky těžké. Tam je Munar nebo někdo, takže Munar vlastně v Paříži taky schválil druhé kolo proti Djokovičovi, Barze Ferrera. Takže myslím si, že ty zápasy budou tady odlišné a strašně těžké. Tak ono, těch breakball myslím, že v tom zápase moc nebylo. Já myslím si, že na mě neměl ani jeden breakball. Já jsem na něj měl druhé 3 nebo 4, ale říkám, tady ten kurz je strašně rychlý, ten center speciálně. A když fakt ten servis trefujete, tak je to strašně obtížné to vracet zpátky a pak ještě něco z toho tvořit. Myslím si, že tady zápasy jsou hlavně o servisu a když ten člověk fakt serviruje, tak potom má strašnou výhodu, že má více, má pár ulehčených míčů v tom gemu a pak si může více dovolit, což je v tom tenisu strašně základ. Jak jsem říkal, nemám žádný breakball, měl jsem hodně bodu z prvního servisu, pár S, takže myslím si, že ten servis je tady speciálně na tom povrchu, nebo na téhle antuce rychle alfa omega. Já si poslední dobou žádné síle nedávám, že mi to neže svazovalo, ale nic jsem o sebe takhle. Nedám si na sebe žádné očekávání, jdu si to prostě užít a chci vždycky předvést svůj nejlepší výkon, co momentálně můžu a to, že moje cíle nebo jsou takové, že fakt si to užít a míček po míčku a zápas po zápase až potom na konci týdne uvidíme, kam dojdu nebo takhle. Ve druhém setu, tam tiebreak už jste vedl 5-0, potom super stáhl na 5-4, nebyl jste tam už trochu nervózní? Tak ono obecně ten tiebreak je strašně vyrovnaný, je to fakt o pár mících a ono to, ten stav 5-0 už vypadá krásně, že už je konec zápasu, ale ve finále je to opravdu jenom 5 míčků v řadě, což v tom tenise se může zlomit kdykoliv. Samozřejmě bylo to 5-0, zlomil raketu, co si myslím, že takové ty emoce potom z toho hráče něco spadne, taková ta tíha, už vlastně má to 0-5, je takový uvolněnější, ale jsem rád, že se pak měl možná i trošku štěstí z toho 5-4, ale to k tomu patří tam to myslím. Super, to měl závěru, nějaké diskuze s rozhodčí, mohlo vás to nějak rozhodit, nebo jste si říkal, že hlavně zachovat chladnou hlavu a soustředit se na sebe? Samozřejmě je to nepříjemné, když potom vlastně nějaká prdlela mezi těma míčema, ale to k tomu patří. Myslím si, že každý tenista má nárok občas na nějaký sporný moment nebo nějak zareagovat, takže to k tomu patří a myslím si, že to není nic nového na okruhu tenisu, že prostě s tím prostě musíte občas počítat. Vy jste dneska působil velice klidně, tak myslíte si, že rozhodla i ta hlava, že jste tu měl dneska lépe nalazenou než soupeř? Tak já si myslím, že v poslední době ta hlava mi dělá úplně jiného, že fakt, když jsem klidný, tak prostě můžu v té hlavě více realizovat a více přemýšlet a více být variabilní, což si myslím, že ta moje hra opravdu potřebuje. Takže byl bych strašně rád, kdybych tu hlavu udržel i nadále, tak klidnou. Jste říkal, že ve druhém kole vás čeká celkem těžký soupeř, ale i tak, když jste vyřadil tu nasazenou dvojku, tak by tam teďka mohli být přece ti soupeři trochu možná snadnější, otevřel jste si cestu někam dál. Tak jak víte sami, v tom tenise je to jenom čistá, jsou to jenom žebříčky a přesně. Je to úplně jedno, jestli jste 150 nebo 100, ti hráči jsou tak vyrovnaní, že opravdu je to jenom číslo, je to jenom fakt nějaká, bych to řekl, nějaká doména těch hráčů, jsem řekl, vás je trošku vyval trošku jinde, myslím si taky, že hrával asi trošku jiný tenis než dneska. Takže samozřejmě taky k tomu svědčí to číslo, které mám, které je 75, kolik teď je. Takže opravdu ten žebříček asi ukazuje to, kde ten hráč momentálně výkonnostně je.